Tak, uděláme si zbytkovou omeletku, tady mám vařený brambory a tady mám zbytek vajíčka s cibulkou. Tak, jsem si tady rozehřála omostek, bramborky na něj vyklopím. Tak. Pěkně osmahnu. Myslím, že solit je nemusím, protože sůl je už ve vajíčku. A vařila jsem ty brambory ve slané vodě. Tak si myslím, že té soli stačí. Tak, pěkně si ty bramborky opečeme. Bramborky se nám opekly, tak se pokusím tu trošičku vajíčka tam nějak jakž takž rovnoměrně, rovnorameně sugerovat. Tak. A za chvilku bude hotovo. Tak prosím, než jsme se rozkoukali, bramborky jsou hotové. Tak si jich pár dáme na talíř. Na ukázku. Přikrojila jsem okurčičku. A dáme si dobrou chuť.